Ano, dobrý den. Zdravíme vás ze vysílání víkendového radiožurnálu, teď 6 minut po desáté hodině. Dříve šéf editor Českého rozhlasu potom televize nova a televize Z1 David Černý novinář Milovník Prahy je dnes mým hostem. Dobrý den. Dobrý den. Já musím říct, že ty jsi autorem už druhé knížky o pražských tajemstvích, jmenuje se Nová. Tajemství Prahy, ale já bych začala trošku s odkazem na ty dny, které teď zažíváme, prožíváme, nakolik ty se vracíš k těm událostem 17. listopadu. A propo, my budeme zítra, jako vysílání radiožurnálu, živě na Pražském Albertově. Tak co to je vlastně za historické Pražské místo, ten Albertov? Albertov je místo, které se jmenuje podle doktora Eduarda Alberta. Není to překvapivě podle žádného místního kostela, což byl vyučující na medicíně, protože je to taková studentská čtvrť, ale jsou tam spíš takový tyhle ty medicínské obory a přírodovědné obory a tak. A z pohledu... Jako staré Prahy je to vlastně konec světa, je to vlastně už a plně u hradeb dolevnu slých zaslovany, tam už se vlastně ani moc jako nechodilo, ale nicméně tam vlastně vznikla ta slavná demonstrace, která potom vedla k pádu komunistického režimu. Mm, nejenom tehdy v 89. ale i roky předtím student Jano Pletal, student medicíny, 17. listopad, ale i moderních dějin 1989, co ty si vybavíš, jak jsi to prožíval? No, bylo to tak, že vlastně já jsem byl mladý člověk, hodně mladý člověk, no, mě bylo 19 let a bylo to, že vlastně z takového toho bezčasí se ty ledy opravdu hnuly. Já si myslím, že bez 17. listopadu by vlastně nevznikla ani takováhle kniha, na nějaký kalendář, protože to všechno vlastně řídil v té době stát nebo komunistická strana. A já, když se mě na to zeptá nějaký mladý člověk, co to vlastně bylo za dobu před tím listopadem, tak já řeknu, že to prostě byla hovadina, že to vlastně nikam nevedlo. Byly ty takové stojaté vody a když nám ta doma, nová doba přinesla lecos, tak prostě nám umožnila, přinesla tu svobodu v tom pravém slova smyslu. Ty jsi letos dostal osvědčení, že jsi byl účastníkem odboje a odporu proti komunismu, medaili, kterou si získal. Píše se, David Černý byl v době nesvobody účastníkem odboje a odporu proti komunismu. Tenkrát, když si byl vyslíchaný poprvé v Bartolomějské, to ti bylo kolik? Bylo 18 let. No. 18. A bylo to, bylo to nepříjemné. No. Prostě normálně jsem se jako vybál, byla to klasická situace, hodný zlej policajt, ten zlej byl ten STVák a hodný byl v uniformě. A my jsme vlastně tenkrát to tenkrát vymyslel Luboš Rychvalský a Bára Štěpánová. To byla taková věc, která se měla společnost za veselější současnost, kdy se dělali takové happeningy a protestní proti tomu režimu. Jedna z nich třeba byla, že jsme v srpnu 89 chodili po Václaváku a neskandovali jsme nic, a oni nevěděli, co s tím mají dělat, nemohli proti tomu zasáhnout, protože tam nebyly žádné transparenty, žádná hesla. Když jsme připomněli ten Albertov, tak samozřejmě logicky bychom se měli projít i po Václavském náměstí, ale to jsou, myslím, věci, které se dají jednoduše dohledat, ale nějaké takové ty zvláštnosti, zajímavosti, jak se říká špeky, tak to bych ráda s tebou probrala. Tak dívala jsem se, že ledňáček, to je vlastně létající pražský drahokam, takhle označovaný a byl vždy prýspojován s Prahou. Eh, tak co ta legenda říká? A propo v té knížce je ledňáček vyfocen. To je vážně ledňáček z Prahy. Je to ledňáček z Prahy. A dokonce ta celá kapitola o ledňáčkovi se tam dostala úplně na poslední chvíli. Když jsme s, s fotografkou Lenkou Petružilovou šli fotit potok Brusnici, který, který, málo kde se v Praze objeví, protože většinou je zatrubněn a teče v kanále, ale kousíček toho potoka je nedaleko Pohřelce, tam u Hrade. A fotili jsme tu brusnici a najednou ta Lenka říká, hele, ledňáček a tam poletuje v parku ledňáček, což je vlastně ptáček, který je velmi citlivý na životní prostředí, což možná znamená to, že to, že se vrací a říkali mi to i lidi od vody, že třeba občas je vidět na Čertovce nebo na Radotínském potoce, což je možná znamení to že se přece hmm. jenom to tady trochu zlepšilo i v tomhle smyslu. Mm. A, a ten Ledňáček, no. on je spojen s Prahou vlastně prostřednictvím hlavně velkého českého krále Václava IV., což byl syn Karla IV., který vlastně spoustu takových těch věcí, který rozestavil Karel IV., dodělal. On třeba dodělal vlastně Karlův most i tu krásnou staroměstskou mosteckou věž, dodělal Václav IV. A na té věži. Což je zajímavé, protože když jsem se na ní šel podívat, tak ono se všude píše, že na té věži je pět ledňáčků a já jsem jich tam našel šestnáct když mm -hmm. se pořádně díváte. A to teda nevím, jestli jsem ještě nějakýho nepřehlíd, protože se říkal, že všechny objeví jenom poctivý člověk. Tak doufám, že jich je 16 a že už teďka někdo nehlásí, že jich je 18. Jo. Musíme to přepočítat. No, ledňáček, on není spojován s ledem, jak by si někdo mohl třeba myslet. I to se můžeme dočíst v té nové publikaci, kterou si napsal a dával si dohromady vlastně skoro pět let. Tak když si pomůžeme tím tou hříčkou Lidňáček, a led, tak se zase můžeme třeba přesunout do toho podskalí. ty zaniklé stopy pod skalí vedou na Výtoň, to je také velmi zajímavá pražská záležitost, podle čeho vlastně ta Výtoň zase byla pojmenovaná. Výtoň je, ta, celé to podskalí je taky trošku tak podobně jako Albertov, byl to taky vlastně konec světa, protože tam už Praha končila vlastně vyšehradskou skálou, tam vlastně už se za ní nedalo, jet. Dokonce tam bylo zajímavé, že tam byl takový zvláštní přívoz, který jezdil ze stejného břehu na stejný břeh, že nejel, přes, nejel přes řeku, protože se musela vlastně obět ta vyšehradská skála. Ale Vítoň se tomu říká proto, protože to je místo, kde se přivážely vory ze Šumavy, protože dřevěná Praha je vlastně celá postavená ze Šumavy a tam se bralo clo z těch vorů, to znamená, že se odebralo několik těch klád mm -hmm. z toho voru a se takzvaně vytnuli, takže to je místo, kde se vytínají klády z voru Výton. My jsme s Tomášem kolegou, dramaturgem Tomášem Černým s Chodajmen, což je, což je hezké a zabavné, ale my jsme patrali v našem rozhlasovém archivu a našli jsme vlastně záznam, který je velmi, velmi hezký z roku 1966, kdy ještě žili skuteční plavci a byly natočeny tehdy nějaké takové jako vzpomínky. Zaznamenali jsme Josefa Tojfra a Jaroslava Čokrta. Tak si pojďme tu ukázku pustit. Když jsme ukončili vodoplavbu a nastalo zimní období, se dělaly přípravy na ledování. Připravoval se nádobí tzv. sekery, háky, pacholata, aby to bylo všechno připravené. Jakmile zavrzne vrtava, že se hned začnou pracovat na ledě. A to bylo tak. První, co se začalo dělat, se dělali můzky to je tak zvaný můzky, to je, potom se tahal led na náplavku. Když byl vytažený led, tak mezi vozama byl se sekerou, který to štípal na benčí kousky a ten kočí každý měl svého závozníka, který měl takový krátkej háček s násadou a ten mu stavěl ke kolu ty kusy, přišli házeči, a hářeli to na vůz. Takže to byl ten záznam z roku 66. Vítoň v letě, tedy voraři, obchodníci se dřevem, jak se o nich mluvil, a v zimě ledaři. No, tam se proměnilo to jejich povolání, protože v té době se těžil led, protože led se dával do ledárny a potom do tzv. ledových sklepů a chladilo se s ním pivo, potraviny, všechno. A ten led se musel vytěžit. A tam je krásná povídka od Ignáta Hermana, která to leto popisuje, kdy ty podskaláci čekali, až zamrzne řeka, a oni chodili každý ráno po tý, když vlastně, jak se říká, v noci mládne led a přes den stárne, nebo mládne voda tak šli poslouchat tu řeku a jak ona se zpomaluje a olejovatí, když mrz, zamrzá, což už Praze už moc nemáme, tak podle toho oni se těšili, že začne ta práce a zase budou peníze, kterým začaly v tu chvíli docházet. A ten Ignán Hermann tam krásně popisuje ten stav té vody, což je jedna z charakteristických věcí té řeči, těch podskaláků, protože jako třeba eskimáci mají 70 mm -hmm. názvů pro let a sníh, tak oni měli třeba 120 výrazů pro stav vody v řece. Ty jsi říkal, že měli ten vlastní jazyk, přímu skoro nikdo nerozuměl. Tak proč mu nerozuměl? Bylo tam tolik slov, které se nedaly z ničeho odvodit. No, tam je třeba se uvědomit, to, že vlastně taková ta unifikace češtiny hmm. začala až někdy že možná rozhlasu a ještě daleko víc televize, ale do té doby ten jazyk byl daleko víc rozdrobený a to postavení těch podskavalátků bylo specifický, že oni cestovali vlastně, oni jezdili po té řece, takže ten jazyk měl hodně středočeských i českých nářečí a pak taky jezdili do Německa, takže ten vliv té Němčiny byl ještě silnější, než byl vliv Němčiny na obecnou češtinu, takže oni, v tom jazyce je spousta německých výrazů a spousta výrazů, které se týkají té tý vody a speciali pro, ten, pro to řemeslo, který oni vlastně vykonávali. Když jsi mluvil hezky o tom, jak poslouchali tu vodu eh, před tím, než šli těžit ten let, tak eh, já jsem se dívala, že oni opravdu měli eh, pro stavy vody eh, nejrůznější výrazy. Byla to mrtvá voda, to ještě přišlo, eh, pak byly ty další pro rychlejší, divočejší vodu. Eh, dochovalo se z toho nějaké to pojmenování? Jak jim, říkalo? Jak jim říkali? Říkali, třeba říkali, že když byla taková voda divočejší, ale dalo se pod ní ještě jí, jet, tak se jí říkalo rozmarná nebo i rozmarka, že to takhle zkrátili. A pak třeba se říkalo, že je voda jako kafe, ale mm. není to tak, jak to no, používáme dneska, mm. že je teplá, ale když byla voda jako kafe, tak byla temná a hnědá a tmavá. Ale z tý, uh, jejich řeči se vlastně pár věcí my používáme normálně v naší češtině. Je třeba hezký, že takový to, že říkáme raz, dva a ne hmm. jedna, dva, tak to raz je taky z Němčiny, je to rajze jako cestovat a to byla jako jedna cesta, byl raz. Takže to pak z toho vzniklo raz, dva, je vlastně jedna cesta, dva, druhá cesta. A pak je třeba další slovo, který používáme, Šlajsna. To je teda zase šlojse, což je vodová propust na jezu a to taky vlastně používáme ještě v naší Češtině. Ten znak na budově, když se podíváme zase na tu Výtoň, tak tam je ta Výtoňská celnice, kterou jsme zmiňovali, tak tam je znak z roku 1890 a je to voda, která povalila Karlův most. To byl vlastně potom už zánik toho Podskalí? No to byla velká, největší v pražská byla ta naše, která ji říkala hmm. 2002, ale ta 1890 byla vlastně historicky do ty doby největší a napáchala velké škody. V Praze právě povolala Karlův most, tři oblouky a dva pilíře a vlastně znamenala konec toho Podskalí. Tak Podskalí bylo vlastně velmi chudinská čtvrť a na konci toho 19. století už to město se začalo jako rozvíjet a de facto ta povodeň už dokonala tu asanaci, která v tom podskalí v té době už probíhala a z toho podskalí dneska, z toho starého nám vlastně zůstaly už jenom dva domy. Jedna je ta Vítoň, ta Vítoňská celnice, která tam stojí u železničního mostu a druhý je Trojický kostel, který je kousíček od toho Albertova, který je tam utopený mezi domy, ale vlastně jinak je to celý nová výstavba konce 19. a začátku 20. století. S Davidem Černým, autorem publikace, která mapuje další, tentokrát nová tajemství Prahy, jsme zakotvili v Podskalí a to doslova. My jsme vlastně díky těm Podskalákům měli v Praze i moře. No, měli jsme nejenom moře, protože oni říkali moři, nebo nebo v Vltavě říkali moře, takový velký moře vlastně pod tou Vyšehradskou skálou, ale ven z Prahy, jako by u Podolí, že tam je voda široká. A taky jsme tady měli HAFEN neboli přístav, protože to říkali z těch smíchovský náplavce, voda říkali HAFEN, jako by přístav, takže jsme byli, bylo to, konečně jsme byli přístav, konečně jsme měli moře, jak si vždycky přejeme. Co ještě zajímavého z toho jeho, jejich jazyka tě bavilo? Mě samozřejmě bavil celý ten jazyk, protože ono z něj vlastně moc nezůstalo. Oni byly jenom dvě nějaký jazykovědné práce, ona nebyla nějak moc vůle je zkoumat. Dneska už pokud vím, že je poslední vorař pan Husa, který je z Českého Krumlova, muž už téměř stoletý a ten ještě tu řeč ví, ale už vlastně nikdo ji nezná a ona se hlavně teda projevovala v tom, že, ten, že ta slova byla, jako jiný význam. Ta gramatika vlastně jakž tak zůstávala, ale museli jste, vlastně zkoumat, které slovo, jaké je. A já tady to to přečtu, protože mm -hmm. samozřejmě pod skalštinou neumím, jak je, jak je to. A oni třeba řekli, babická byla dobrá kuchařka, dělala umpísky a v poledne vozili v kotli zupu. Jo. Tak zupa bych typla polévku. Zupa je polévka, <laughs> pumpisky jsou koláče a bylo to, že babiská dobře vařila v kotli, v kotli polívku a dávala k tomu koláč. Hmm, hmm. No, Když jsme u vody, tak ještě než ji opustíme, tak bychom asi měli připomenout toho nejslavnějšího českého svatého Jana Nepomuckého. No, Jan Nepomucký je pražský svatý, ale je to, jak já vždycky říkám, jediný univerzální český svatý, že to je opravdu svatý, který se podosadil všude ve světě, pokud jdete po křesťanském světě, kdekoliv na mostě a vidíte tam sochu, tak si můžete být prakticky jistý, že to bude svatý Jan nepomucký. A ta nejstarší socha, Jana Nepomuckého na Karlově mostě. Tam je zajímavý, že ona tam stála ještě předtím, než on byl svatořečený. Takže on tam stál jeden nesvatý mezi svatými. Dneska už jsou tam svatý všichni. A je to patron toho našeho mostu a je to patron lidí od řeky. Letos se mu dostalo velké pocty, protože vyplula vizona Prága v Benátkách, kde je vyřezán ve dřevě na předkuté lodi a plula mezi těma nejslavnějšíma benátskýma loděma. I podskaláci k němu vzhlíželi. Já bych zase si vzala na pomoc tu autentickou ukázku z roku 1966, kdy se natočily vzpomínky starých podskaláků. Co se týkalo nejnebezpečnější plavby, bylo pro plavci Helmův jez. Praze. Taky se tam stal takový případ, že nějaký kalenda zcela se utopil. Věl na tu kobilu, teda co byla ta propust toho jezu, ten přední vor se mu rozčísnul a on propad, spadnul do vody pod to dříví, který potom sjelo ten kus do toho jezu. Zadu měli nějakýho Martinka, ten viděl to nebezpečí, skočil do vody, než se k němu dostala loďka, tak se utopil taky. No, tak to dokumentuje to, že ta práce na té vodě byla velmi nebezpečná, byla velmi náročná a ten svatý Jan Nepomucký vlastně vždycky hrál velkou roli pro lidi od vody, takže on to byl ten, který, on to byl ten, který nad nimi držel ochranou ruku, ne pomocnou a Dokonce v té knížce se taky dočtete, jak to udělat správně na tom Karlově mostě, aby ten svatý Jan Nepomucký vám splnil ty vaše tajná přání, protože se musí udělat tři takové úkony ve správném pořadí a to se všechno dočtete v té knížce. Kdyby Pražská Loreta stála v jakémkoliv jiném místě, sjížděly by se k ní zástupy lidí. oni se ale sjíždějí. Jak dlouho? Přes 300 let už to je? Je to přes 300 let. Je to nádherná barokní stavba. Já musím říct, že to byl jeden. Z největších zážitků možná úplnýho roku, že já jsem se tam domluvila, a dostal jsem se do toho hodinového zvonkového stroje, což je úplně neuvěřitelný zážitek. Ten stroj je velmi zajímavý v tom, že to je jediný dochovaný... Zvon, jediná dochovaná zvonkohra v té původní podobě, protože v Čechách nebo v Česku se zvonkohry moc nestavěly, to byla vlastně taková rarita. Oni jsou to především věci, které se dělaly v Holandsku a v Belgii a v těch holandských a belgických zvonkohrách se to vždycky obnovovalo a dávala se do toho elektrika, ale ta naše loreta zůstala úplně původní. Tak si ji poslechneme. teďka slyšíte vlastně píseň Tisíckrát pozdravujeme tebe, což je mariánská píseň, která hraje pravidelně na Loretě. A ona hraje, když jste v tom hodinovém stroji, tak tam je takový velký válec se zarážkama, je to vlastně takový flašenetářský systém a ty zarážky, jak se dávají do toho, do toho válce, tak vytvářejí tu melodii. Oni ty zarážky mají i různý tvar, takže dokonce se dá určovat i délka toho tónu, může se udělat čtvrt tón, půl tón, a nebo je druhá možnost, že nahoře mezi těmi zvonky je taková zelená bouda budka, a do ní může si sednout hráč na zvony. Nechci se plést, ale prý je s tím spojena nějaká pověst o staré vdově a jejich dětech? nebo No, něco? tam je, že vlastně ty, z, vlastně ty zvonky jsou její děti a tak vždycky přestal jeden ten zvonek hrát v chvíli, kdy ty děti zemřely. A poslední zvonek dohrál, když odešla i ta v Ale Loreta v sobě vlastně skrývá poklad s předměty opravdu nedozírné ceny. Co no, tam je? Tam je Loretánský poklad, který je opravdu neuvěřitelný. Tam je stará pokladnice, který jsou především nejvýznamnější, jsou ty monstrance, a asi úplně nejúžasnější je něco, čemu se říká pražské slunce. A je to věc, která vznikla teda v baroku, ale je to v podstatě bych řekl moderní umění i z dnešního pohledu. A je, má to váží to 12 kg, je to celý ze zlata. a má to nekonečnou cenu, Určitě to stojí za to vidět. Mm -hmm. Ve světě ty jsi říkal, že je hodně takových strojů, které se modernizují u nás tam, je to stále tak, jak to bylo předtím. Je to úplně stejný. Tam je pán, který chodí a natahuje tam takovou velkou klikou, natahuje závaží nahoru, který vysí volně v té věži. Ono se to udržuje v tom původním stavu, samozřejmě jsem tam nějaká trošku kovová část se vyměnila, ale vlastně je to autentické a z těch zemí, jako je Holandsko a Belgie, kde se zvonkohy hrají, jezdí pravidelně lidé se na to koukat, protože v té původní podobě se to dá vidět jenom u nás. A asi je to taky daný tím, že nebyly nikdy peníze na opravu, tak zůstalo to tak, jak má být. Povídáme si o tajemstvích Prahy. My tady ve vysílání radiožurnálu, když máme předpověď počasí, tak často uvádíme historické hodnoty do mínusu, do plusu a vždycky se uvádí ta nejstarší naměřená teplota z Klementína. Tak v pražském Klementínu, kde vůbec najdeme tu měřící stanici nejstarší? Měřící stanice je vidět, když vstoupíte do dvora, dvora nebo dvorany Klementína, tak je to taková bílá Krabice vlastně, ale je pravda, že to je nejdelší řada měření teploty ve střední Evropě už od poloviny 18. století. Ono tam v té době bylo vlastně vrcholné vědecké pracoviště, protože v Klementínu sídlela univerzita a je tam i astronomická věž Klementína, v které je v které je neuvěřitelná meridiánová síň, se to jmenuje, to znamená vlastně jako poledníková síň, kde se určuje pražské poledne. A to je skutečný zážitek, tam musíte tam přijít teda v poledne, v létě v jednu, teďka v poledne, uvidíme, jak to s tím časem bude. A ta místnost se zatemní, ona je postavená v severojižním směru a na podlaze je vyznačený poledník. A v jižní stěně je taková malá dírka, a skrz ní jde takový úzký pramen světla slunce. Vy vidíte vlastně to sluníčko na té podleze, na tom poledníku a jak se sluníčko posouvá po obloze, tak jede po tom poledníku a uprostřed toho poledníku je ještě natažená struna a když to světýlko z toho sluníčka, který jde tou dírkou, se rozpůlí tou strunou na půl, tak je v Praze poledne, může se zapsat to počasí mm -hmm. a můžeme si se řídit hodinu. <laughs> A ještě v té místnosti najdete něco, co se jmenuje zední kvadrant, je. což je taková zařízení, kterým se určuje výška postavení hvězd na obloze a zední se mu říká proto, že on je natrvalo zazděný ve zdi v severojižním směru, aby jsme viděli, jak je vysoko hvězda. Když se pohybujeme po Praze, nebo takhle, když se pohybujeme po jiných městech, tak pátráme a, zajímají nás takové zvláštnosti, jako jsou různé sošky, na které se sahá, protože nosí štěstí, nebo se hledají jiné třeba zajímavosti, které se váží k tomu danému místu. My tady máme nejužší uličku, myslím, že o to už jsme kdysi dávno tady spolu mluvili, ale máme tady i něco jako je nejstarší dopravní značka. Kde no, ji najdeme? To je moje oblíbená značka, protože ta značka je Rostomela. A je to taková malá sovička. Já jdu hledat. Je to taková malá sovička, která sedí na bydílku při vstupu do Platýze. Platýz je dům, dvůr, který je na pomezí starého a nového města, do které se výžděli formani byl to takový malý ungel, kde vyjížděli formálně dovnitř, ustájovali tam koně a Garážovali vlastně ty povozy a ta sovička značila to, jestli ten dvůr je volný nebo ne. Ona je malička. Ona je malička. To jistěla... si nemůže nikdo všimnout. <laughs> no, ty formani se po ní koukali a je teda pravda, že kolem ní projdou tisíce lidí denně po té národní třídě, kde je a vlastně si ji moc jako nevšímají, ale když si ji všimnete, tak ona je opravdu krásná, rostumilá a když je v té podobě zpříjmený, že sedí, tak to znamenalo, že je věc do dvora volný, nebo že tam těch, těch povozů není tolik a že se tam vejde, ale pokud ji sklopili, že byla hlavou dolů, tak to znamenalo, že se nesmí výjíždět dovnitř, protože by se ty vozy tam nesložily. Tady na jedné fotografii ale je i na klíčové dírce. No, ona, mám, tam, ona tam vystupuje jako všude a je to vlastně ochránce toho, toho dvora, takže i zakrývá klíčovou dírku, protože musíte mít klíč a skrz tu sovičku se teprve dostanete dovnitř. Nikdo jiný vás tam nepustí. <laughs> je tady hodně fotografií, ono je také vlastně asi hodně fotografů, kteří zásobují, e, milují Prahu fotkama. Mě by zajímalo, jak se vlastně rodí ty fotografie, jak se vybírají. No, já musím říct, že to miluju Prahu, který dneska na Facebooku má přes 100 tisíc fanoušků a těch fotografů jsou asi stovky, bych tak odhadl, který ty fotky posílají a naprostá většina těch fotek jsou úžasní, takže se to vybírá jako hmm. dobře a je fakt, že v tom... je to než... těžko. <laughs> těžko, ale dobře. My, když děláme ten kalendář, tak mně přijde třeba tisíc fotek, z kterých pak těch 13 vyberu, ale v tom množství vidíte tu krásu Prahu plasticky, protože jste překvapiví, kolik nových a nových pohledů pořád vzniká, i když někdy máte pocit, že už se nemůže vyfotit jinak, ale pořád to jde. A bez těch lidí, bez těch fotografů by možná ani ta knížka nevznikla, protože samozřejmě podstatnou součástí jsou ty krásné fotky. Tak projděte se Prahou kdykoliv a vemte sebou foták. Třeba ji také uvidíte trošku jinak. A pošlete k nám na malou Prahu, my ji rádi zařejmeme. <laughs> David Černý, dnešní host ve vysílání víkendového radiožurnálu. Děkuji ti. Děkuji za pozvání, naslyšenou.